Kiora, tak dneska vám povím, jak se stávám minimalistkou, ale vlastně si tady to video natáčím, abych se přesvědčila, jestli ho dokážu nastříhat na tabletu bez použití počítače, protože počítač je jednou z věcí, kterou bych jako ráda poslala dál. Já jsem na něm dřív hodně pařila, je to velká herní bestie, ale teď už tu hru, kterou jsem na něm hrávala, můžu hrát i na tabletu, takže teď ho vytáhnu v podstatě jenom jednou za 3 měsíce, když si chci nastříhat videa na YouTube. Tohle video teda stříhám v Kinemasteru a jestli vidíte ikonku tady nebo tady, tak to není proto, že by mi snad dali nějaký peníze, abych jim dělala reklamu, ale je to proto, že naopak já jsem jim ještě nedala peníze, právě proto, aby tam ta ikonka nebyla. Ještě jsem se nerozhodla, že zrovna tohle je to pravé ořechové, ale nějak se mi nedaří najít žádný jiný program, který by dokázal stříhat 4K videa a k tomu i B-roll. B-roll je takovýto video na videu, kdybych vám tady teďka třeba chtěla vyprávět něco o delfínech a u toho bych vám ukazovala záběry delfínu, tak to by potom byl B-roll. Kinemaster očividně B-roll umí, ale co mi na něm vadí, že je na subscription. Já ráda zaplatím za program, který bude fungovat, ale abych za něho chtěla platit každý rok znova, abych ho mohla používat. Na tuhle myšlenku jsem se ještě nějak nezvykla, takže kdybyste náhodou věděli o nějakém programu na tablet, na Android, tak mi dejte vědět. Tak se stávám minimalistkou, pro spoustu lidí už minimalistka dávno jsem, protože nacpu všechen svůj majetek do jedné dodávky, ale nevěřili byste, kolik se toho do té dodávky dá nacpat. Takže jsem prodala svoji kameru se všema objektivama a místo nich jsem si pořídila Osmo Action. Měla jsem GoPro 5, ale už do něho tekla voda, takže to se úplně nehodilo na výlety za delfínama. A zároveň jsem už dlouho pokukovala po něčem se slušnou stabilizací obrazu. Tím pádem jsem se mohla zbavit i stabilizátoru. Ten teleskopický objektiv jsem prodávala s dost těžkým srdcem. Udělala jsem na něj spoustu krásných fotek, ale bohužel byl tak velký a těžký, že jsem ho málo kdy brala sebou. Vlastně teď už poslední dobu vůbec nikdy. Pak jsem zjistila, že se mi do auta pohodlně nevejde zároveň kolo a ještě i paddleboard, takže jsem si musela vybrat, co z toho si ponechám, a samozřejmě vyhrál paddleboard, protože ten mě vezme za delfínama, ale kolo ne. No už uvažuju, že příští by mohl jít dron, ten už jsem nepoužila asi rok a půl, ale zatím nemám to srdce ho prodat, protože teďka jsem sice nasycená tím, že si dělám videa z letadýlek a tak, ale až přestanu lítat, až budu mít po zkouškách, už toho lítání nebude zdaleka tolik a možná ještě ráda se vrátím k tomu dronu. Známí už se mě tak ustaraně ptají, protože vidí, že pořád něco prodávám, že jestli už jsem na mizině, jestli náhodou nepotřebuju pomoc. Děkuju, ne, nepotřebuju, ještě nejsem na mizině. Důvod toho, proč nechci mít tolik drahých věcí, je, že to člověka potom tíží. Hlavně v té dodávce člověka by se pořád bál, co když mu někdo ukradne tu dodávku nebo ji aspoň vykrade. Musím se přiznat, že jednu dobu jsem měla úplný noční můry, vždycky se mi zdálo, že mi někdo ukradl dodávku a já za ní běžím a křičím a pak se probudím úplně vystresovaná, teď se honem rychle snažím vzpomenout, kde jsem zaparkovala tu dodávku, chci se tam jít podívat, jestli tam ještě pořád je. A teď vám jako dojde, že vlastně v té dodávce spíte, že nikdo neukradl, ještě to je taková úleva. Očekávám od toho, že se mi teďka teda bude líp s tím žít, že nemám tolik věcí a zároveň už jsem v podstatě zbalená, kdybych náhodou odjela z Nového Zélandu. Tak tohle bude ode mě dneska všechno, mějte se krásně, pokud tohle video vidíte, pokud to vyšlo, tak mám na prodej počítač, dejte vědět, kdybyste ho chtěli. Čau!